zkontroloval jsem nahrávku, v půlce prostě je to extrémně tichý, v půlce je to extrémně hlasitý, nevím důvod, jak tady ten mikrák prostě funguje, jestli vůbec funguje, jako to je úžasný. Dejte mi na Vánoce někdo nový mikrák. Tak, kde jsi ty? Jo, ty už... Škoda má, ale mám zase zákyz, že nemůžu ven. Pojď se. Bych řekl, že tudy, jestli tím nejsem. Obejdi to, počkej, tudy, to se ještě cesta, no, tudy. Tak, tady projdu, tak. Tady by to teoreticky, pokud tady to pokračuje, objevíme se v tam, bude přátel skvělý. Tak já ty hry miluju. Jsem asi dobrý. Tady jedu zase dál do ruky, protože nic. Ale zabudu mě headcrab, skvělý. To se objeví. Budou dveře, které bude potřeba otevřít, takže to bude. Ježišmarja, těch tam je. Co je hodně zcela jedno? Já jsem dostal granátem do ksichtu. Roger that. Bože! Co tohle? Ze všech stran! Jo, to je z tobě. Další headcraft na mě vyskočil. Ne. Cítí, jak se s ním z pozorohu zranit. Nasraný headcraft. Doufám, že jsem slyšet. Asi zase napůl, ne? Zkus něco říct. Jo, jsem tady. Já zkouším něco říct. Ale tam je na audio fakt. Ale tady nějaký voják. Toho nezabijte, sekuriťák, ten nám může otevírat dveře, zatím ho nech bejt, najdem nejdřív ty dveře a cestu musíme... Jak se to mám proto dostat? Počkej, tam se dělá nějakou větší bednu, dá se, dej se posouvat? Ale dá se posouvat, skvělý. Pozor, táhnu bednu. Tudy, tudy. Tak. Op. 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 Tady na vede jsou štíty. Nic víc. Už tam nejsem. Odvedl jsem práci. Ty jsi mě zavřel bednama. Ne, nezavřel. No ty jsi se zavřel tam sám. Takže, kudy kam. Nemůžeme jít vlku zpátky. Aha. Jiný nápad. Nemáš granáty, teď by se hodili. Pokud nám je nehodíš pod nohy samozřejmě. Jo, díky. Já už je pojď. Slyšel jsem, jak se umřel. Ale, já jsem si taky mohl jít. Da-da-da-da. Co jsem strefil, dostranil jsem ty midi tam. Uj! Kde tam se dá dostat? To je skvělý hnízdo. Jak se tam dostal, jak se odsud dá dostat, to tuším. A tady odsud jsme asi měli přijít my. Takže... Musím zpátky za tebou. Tím pádem tudy. Doufám, že jsem slyšet. Nikde nikdo. Ty to vypadá jako bezpečný přechod, ale jestli bych si tím nebyl. Já zasekl jsi mě, nemůžu se hýbat. Víš to zrovna. Jo, nic mi to neobudu. Tady se skočím a ty bych třeba zpátky a z druhé strany to vezmu. Víš co, obejít to. Obejít to úplně, no, tam, tady to taky obejít.
Tak, tudy a každý se distanci. A tady nejde taky pokračovat, skvělý. Co je divná hra. Možná jsme někdy měli nějaký čurčka, že s náma jedíte fuzi, ten by nám řekl. Kde jsme to zapomněli, nebo kudy máme pokračovat. To bude tam nahoře. Tady sekuriťáka. Jsou tady někde dveře, které by mohlo otevřít? Tudy? Třeba s ním máš promluvit. Nevidíš něco na stěný, kdyby se nějakou do prdele? A, teď se na to mám vlít. To jsem se měl vlít. A, tady, našel jsem se tu dál. Pojď za mnou. Tady napravo, opatrně. Čekaj, já se zbavím těch mín. Teď se mi podaří se trefit. Fajn, to byla jedna věc. Sakra, zase mi to překlikává. Slyším se. Ach jo. Tak jo, teď zase budu moc nahlas. A jejda, tady bude nepřátel. A tamhle. Skvělý. Jsou přímo pod náma. Tohle? Co to? Ty jsi umřel. No ale nevím proč. Musím zase najít cestu zpátky. Jsi umřel tě voják. Asi dřív než jsem moc zastřelil já. Tady? Jsem patroníš tu. Jsem já. Prevence. Ale na mě vláče. To je dobrá zpráva. Je to špatná zpráva. Ale taká lidka, fajn, to se potřebuje. Náboje je do zbraně, kterou fakt v životě používat nebudu. To bude asi hodně fajn. Najednou jsem slyšel zase moc nahlas s tím mikrákem. Prostě jen tak se to přepíná, nechápu to, jakým způsobem funguje ten mikrák. A už zase nejsem vůbec slyšet. Ty vole, mikrák na hovno. Já chci nový mikrák. Tak jo, připraven? Budeš se asi muset skrčet, vidíš tam ty lasery a já se jich nemůžu zbavit. A musím se víc napravovat, můžeš střílet. A skačit se. No pořád nemůže střílet. Já se posunu na levo. Tak. Zůstaň skačený. Jde do vláček, motoráček, no. Na levé straně jeden hajzl, mě došly náboje, skvělý. Co myslím, že nechci. Po čem ty střílíš, jo, tamhle je další, fajn. Však lítaj ty granáty. Tak to se mi povedlo. Dobrý, že nás tady nemůže trefit a mě nefunguje zase míš. Do hajzlu. Je po něm. Nemám samopal. Tady. Nebo spíš pufku, dobrá. Ale věžička. Nic proti. A já se půjdu věžičky zbavit. A tam je voják, to asi nech. Fajn, věžička je mrtvá. Jo, tam je zrovna straně další, ta tě zabila, dobrý. Ještě, že jsem si za tu jednu stoupnul. Nebry jsou obě dead. Já se pro tebe teda vrátím. Uíí. Ale i smrtvou jsem přijel. Přijel jsem ti. Kdyby tady byla tvá mrtvá, bych vyzela. Už jsou lasery jedno. Je, aktivovalo to věžičky. Škoda, že už jsou všichni. Do prdele, no dobře, tak všechny nejsou mrtví. Tady.
tamhle vidím náboje, já se budu vzít. Okay. Do granátometu, víš? Se jdu podívat. Já vidím správně náboje do granátometu. Do závěsného granátometu. Na pušce. Takže funguje to spíš jako samopal, jako má to divný skin, nevím proč má takovýhle skin, já jsem říkal na ten starý, to mi docela vadí. Tak jo, co je tady, hele dveře. Dveře. Ne. Připletu publik. Ne. Jsem ale umřel. Musíš do mě střílet. To už je mrtvý. Ale pěkně mě co žralo. Co tady vrou? Nevím, nějaký krystal. To vypadá jako, že je na dveře. Aby se to hodně to je, že tady problém je za prvý. Víte, vyrá se to druhým směrem většinou. Za druhý, ono to není dostatečně široký na to, aby se toho to zarazilo. V principu. Že geometrie. Tak pojď, že pokračujeme dál v jízdě. My se budeme zase spát. Uiii! Já se zpomalím. Já nikdy posunu. Ono je to dokonce i koplo. Další část. A samozřejmě nás to spavnulo bez. Proč ne? Třeba je to ne. Proč je to tady zase, mě to jasně. Jsou tady tři různý cesty. Běž tu disku studii, jestli to jde. Tam je po mně něco střílí. Vidíš tamhle to dělo? Vidím. Nevím, kdo tam co je, ale už střílel mě to i přesto dělo. Au. To znamená, že mám libovolný počet pokusů, tak mi to zrovna moc nesere. Tam cokoliv mohlo by to umřít. To na to furt ještě žije, to se tam... No prdele, proč s tím nemůžu hejbat, když si... Ty vole. Tak nevím, co tam je. Nedá se to zabít. Je tam kanón. Já mám ty granáty. A on je za tím kanónem. No tak... Pojedlo se ti to zabít? Aha. Beru to jako ne. Ty vole, to si děláš prdel, on tam stíne doběhnout. Já můžu se respawnovat. Co to zabít? To jsem si mohl myslet. A zase mluvím jenom pro sebe, protože ze mě to nefunguje jak má. Skvělý. To je skvělý. To je v prdeli, jak ho zabije. To potřeba hodit granát, takže oni lítají divně. Mám 18! Tak to, že se tam nemůžu trefit! Proč se tam odráží? Odkaď! Jak se to může odrazit? Proč to lítá jinak než mučáku? Svině hnusná, chcípni! Teď bych potřeboval tebe, já se chcípni, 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 chcípni. Myslím, že je tam furt. Už možná ne. Teď to byla přímá trefa, už je po něm. Tuším. Jo. To bylo úplně zbytečný. Ne, není po něm, je nesmrtelný, skvělý. Ne, musíš být tam, jak jsem byl já, pak se to tam dá hodit.
Hodit se ho tam dá, ale nemáš ho jako zranit. Máš? Jenže já to tam nedokážu hodit s touhle klávesnicí. Já jsem to tam hodil několikrát, nic mu to neudělalo. Ti říkám, musíš být tam, jak já schovaný. Já tam jsem teďko. Nepomáhá to. Myslím, že je pořád tam. Když tak se ho zeptám, teď už by mohl být mrtvý. Aha, ty vole, on je tam fakt tak debilně, že... já jsem tady definitivně zasek, já jsem dobrý. Fajn, tak jsem se zabil. Tak jo, jsme tu zpět. Co je ta páčka? Ukáž, použij. To otevřelo závoru, která je k nám k hovnu. Asi jo. Ne, to je tamhle. To nám umožňuje, abychom pokračovali s naším neviditelným vozítkem dál. Tak pojď. Ty bejt zase po té straně a... A jak mě uvidíš, že po někom střílím, tak střílí sakra taky. Ale do toho prostě posun se dopředu a začni střílet. Protože ty nepřátelé jsou udělaný tak, že to fakt prodvalí. To je tady nějaký výtah. Ne, to jsme se vrátili. A tady výtah. Au. To je pravda, je tady výtah. Do výtahu. Ačkej chvíli na mě, já jdu taky. To je dobrý vtip, do toho nestřílej, to je výbušný. Já taky koukám. Takže... Čekaj, já tam položím nálož. Hop. Stisnem čudl. Bum. To bylo pěkný. Ježiš, to je taky nějaký výtah, ne? Nevím. Hoď tam granát dolů, preventivně. Ne, ne, ale vidím tam vojáka. To asi tak je. Vojáku, chvíli počkej, já se musím přebít. Tak, to je ono. To byl jeden problém. To je nějaký výtah, co to zvedá a snižuje. Já jdu tady do ty šachty, jo, tady jsou náboje do granátometu, fajn. Ah! To bylo dobrý. Nechceš to předvíc ještě jednou? To... je to úplně tam dole. Mám 7%, vracím se. Skinner, mohl bys si přivolat ten výtah, prosím tebe, já jsem se nějak zase jako přímo chodím. Začít ho přivolat, kliknout na čudl. No, ale já se k němu nedostanu, k tomu čudlu. Máš vedle sebe někde žebřík. Zkus po něm si jít dolů. Ano, potom dolů. To by mělo fungovat. Ano, tam, to je ono. Nemůžeš, a vidíš jako nějaký to? Spadnou maximálně dolů. Odsud už bys to mohl dát. Odsud můžeš spadnout, moc ti to neubere. A nesmíš spadnout na ten, na to elektrický, jo? Vidíš, 7%, to tě nezabije. Nelez na to elektrický, běž dál, a tam je čudl. Tak, klikně, nelez dovnitř, klikni na ten čudl napravo a dívej se, co je pod výtahem. Aby se podíval, co je pod výtahem. To je tak debilní místo, kde jsem se mohl zaseknout. Matičko. Neuvěřitelný. Počkej, tady někde bude nějaký život, někde nedoufám. Že já tím tebe rychle. Myslím, že ani programátor s tímhle nepočítal. Tak samozřejmě, že ne, když je to mulťák sakra. Musím před sebou nebo ne, to prostě nefunguje. Fajn. Fajn. Musím se dotýkat, aby to fungovalo. Tak asi směrem nahoru, typl bych. Nebylo něco dole? Tam jsem přišel. Fajn, tak nahoru.
té elektřině, kurva. 7%. Tenhle se můžu zabít. Co to je? Tam se dostaneme jak? Chce to nějak vypnout, ale nevidím, jak se tam dostat. Ty bedny, není tady někde skrytej vchod nebo něco? Ne, musím zase spadnout. Ty to mě to nějak baví. Mám 4%. Nemůžu ani nahoru, ani dolů. Tak já se dostanu. To doufám. Sleduj. Sleduj, jak se dostanu ven. Pojď se podívat. Teda možná. Vidíš mě? Ne. Spodně se trochu dolů. Musím, že jsem přímo pod... Jo, jsem přímo pod tebou. Vidíš mě? Teď? Ne. A já měl jenom jednu nástěnou minu. Tak to se mi asi nepovede. Ale stojí to za pokus. No, tak to se nepovedlo. To ale kusím jeho těla se dostali zpátky nahoru, takže to beru jako, že se povedlo. Já se tady zkusím nechat zabít. Ne, jo. Tím bleskem. Zkusím to proběhnout, ona v tom je cyklická totiž... Já to vím, že se to pokusí. Tří vteřinová. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři. Já jsem mimo, po třech, na to tři musíš napočítat. Proč nemůžu vyhodit brokovnici? To by se docela hodilo. Musíš napočítat do třech. Já brokovnici. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři. Proběh to? Jo. Fajn. To je dobrý vědět. Ty vole, tady je další. Au. On počkej, jsem tam na stěny mini, vrať se trochu. Já vím. Já je budu. Tak aby tě mohli ještě zavít, prosím pane. Průchod volný. Za tebou. Všechno jsme se dostali z tady ty vlakový části. Jau! No, zase ti to vyhokne v okno, díky kterému... No, jenže já musím kliknout na OK. Já to vím, taky se mi to stalo. No, zase. Tak počkej, já... Co chceš, kam chceš? Musím se podívat druhým směrem, co je. Kde potřebuji vědět, kde končí level, abych věděl, jakým se nesejde. A tyjo, tady to končí. Takže musím druhou stranu, tak. Les. Já bych nahrával.